Radku, je to velké zklamání pro vás, že jste nedotáhli ten obrat ve finálové sérii do zlatého konce. Možná je to teďka zklamání, ale myslím si, že s odstupem času budeme pyšní na to, co jsme dokázali, že jsme se dokázali takhle vrátit. Bohužel dnešní zápas jako úplně nezastih, protože sami se dobře viděli, že ten začátek byl hodně špatný. Pak jsme se sice zvedali, ale už se nám ten obrat nepovedl, takže Karlovy Vary určitě zaslouženě vyhráli. Rozhodlo nakonec výhoda domácího prostředí a ten jeden set, který jste ztratili navíc v základní části, protože to byla vyrovnaná série a Karlovy Vary přece jenom tady v míčových sportů se cítí lépe. Je to vidět i na tom servisu? Je to starý kliše, ale ta domácí palubovka je určitě výhodou. A jet sem na pátý rozhodující zápas byla výhoda pro domácí. Převládá zklamání teď bezprostředně po konci pátého rozhodujícího finále? Tak aby ne, jako. Když už jsme nějakým způsobem se kousli, vrátili jsme to zpátky, tak jsme tady potom nepochopitelně dva sety předváděli náš nejhorší výkon v sezóně, takže nevím, jestli to na nás dolehlo, jestli jsme si mysleli, že to bude všechno samo a že se Vary před náma položí sami, nevím, to si musíme sami zanalyzovat, pak jsme se ve třetím setu zvedli, ale nebyli jsme dneska prostě, nebyli jsme to my, dělali jsme spoustu chyb, které jsme za normálních okolností neděláme. A ve čtvrtém setu tam sedli nějaký servizy, Karlovarské utekli nám a my už jsme neměli sílu to otočit. Bylo vidět, jsme střídali spoustu lidí, neustále jsme to točili, nenašli jsme bohužel tu sestavu takovou, která by byla schopná vzdorovat až do pátého setu. Přitom psychická výhoda měla být na straně jeho stroje, potom co jste tady vstali z mrtvých za stavu 0-2 a doma vyhráli 3-1. Psychická výhoda je v momentě, kdy na toho soupeře zatlačíte na začátku zápasu a dáte mu najevo, že prostě jste nahoře a my jsme, tohle bylo úplně naopak, my jsme první dva sety prohrávali 5-0 nebo kolik, takže my jsme naopak soupeře tímhletím zvedli, soupeř dával jenom servis a my jsme se v tom mlátili sami, takže my jsme jim naopak dali najevo, že jsme v nepohodě a Karlovarsko toho využilo. Rozhodl to finále nakonec ten faktor, že jste v základní části prohráli o jeden set víc a Karlovarsko hrálo to rozhodující páté finále doma? Asi ano, protože asi by se to vyvíjelo, předpokládám úplně jinak, kdyby jsme hráli pátý zápas doma, ale tak to prostě je, tak to dopadlo, tak to skončilo a já si myslím, že i tak jsme prostě, kdyby jsme to měli nastavený asi v těch hlavách jinak, tak jsme tu mohli uspět, což bylo vidět ve třetím setu, ale gratuluju Karlovarsku, dneska byli lepší.